Čau lidi, tak tohle je můj z Brusu novej tarpan od Pelsu. Vlastně s unikátním designem, který byl vyroben přímo pro mě. Co mám obrovskou radost, jo. Tady PB logo, Pels nápis, všechno je to zalitý, zalakovaný. Krásný kolo, na mytaskách, jo. Odpružený celopéro, speciálně na tu moji nohu, aby to pěkně pérovalo přes ty dírky. Ale z druhé strany to kolo vypadá úplně jinak, protože je tam design mojeho hlavního sponzora, což je Rockstar, víte, Rockstar je zase znova zalakovaný parádně. A co je na tom nejlepší asi, na tom designu, co se mi líbí nejvíc, je tady vzadu ten nápis, což je náš slogan, který jsem vymyslel, a je to Make Love, Ride Bikes a Enjoy Life. Myslím si, že o tom to celý je, dělat lásku, jezdit na bajkách a užívat se života.